Hitchinker, to je Hitchinker. Tyjo, teď se to pustil hodně rychle, než říká, si stihnu odskočit, ani omylem. Tak, jdeme rychle. Tak to je dement. To je týmová spolupráce. Fuj, teď jsem se lekl, cože? Ty už jdu na to nějak rychle, ne? Odkud jde? Do prdele. Jak to mám se, že mám odemčeno, ale tady asi ne. Potřebujeme unlock tool. Pojď, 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 holka. Teď musíme rychle, jestli mě slyšel někdo nahoře. Ty vole, ne, dobrý Leland, já už jsem se posral málem. Kam lezeš dolů, proč lezeš dolů? Tady je past. To ty pasty jsou fakt takhle dementně vidět. Já si jdu pro vin. Tam někdo hlídá.
On to zamknul teď akorát asi. Tady to nejvíc safe, jsem za to... Jsem za to někdo... Tamhle někdo otevřel, děláš si prdel. Kdo zdrh, jak si taky, on je to zavřený zase, že jo, ale hned. Teď by ale oni se mohli rozběhnout teoreticky tam k těm vratům a já bych mohl otevřít tady ty. Co, bude to? Druhý zdroj, on se tam někdo rozběh tím směrem. Už nemám žádný lockpick. Teď mě nesmí vidět. A teď je rychle. Teď rychle a je to moje, vole. Ne, kravál ne. Já tu nemám ještě to, no tak to jsem v prdeli úplně. Já nemám ten poslední lockpick, teďko ještě potřebuji další, no tak to jsem v říti. Já myslím, že je vrata, ale jsem pryč. Dělej. Co je? No, jenom, že tady není... Unlock tool. Já vím, vole. Měl jsem dva a jsou v prdeli všichni. Někdo přišel, že jo? Já to dal sám, ty vole, úplně sám. Ty krásu. Tak to byla moje nejdrsnější hra. Čtyři zámky. Ale yes, je to tam. Zdrhli jsme všichni. Nedá mi to body. Kolik mám bodů teďko, aspoň? Ty ve 2500. Brutál. Všichni utekli valve exitem, no. A já tam 2,5. Dobře vybojovaný. Nechci hrát za oběti, ale nechci. To byla nejlepší hra moje. Fakt, že jo. Mám z toho radost.